Páně Rámové, vítá vás Draplavý Dark opět u pokračování našeho let's playa na hru Assassin's Creed 3 a oni nás hned tady takto beťáry pro následují, no to je to, který asi nepojedeme. No tak ty budeš, No, zhyneš ty. Bídná ludro. Hezky mi. Lidi, problém? No my jsme ho nezabili, my jsme ho iba omráčili. My jsme normálně hodní asasíni. Nasednout. Je koník spotěný. I když... Koňa, kama se tam jedy? Kde to vůbec je? Vidíte to někdo někde? Ježiši! To až tak daleko? 3400 metrů! Sorry kámo. Prostě nemám zájem teraz. Prostě budu len utekat. Čau Liško! Nemám náladu na vás. Uj, můžeme tady? Zřejmě. Ne. Tak. Můžeš to prebrodit, koníku? Tak ne, no. Hezky, já chci zasednout. No tam si privoláme nového. Oníka, onura. Máme málo peněz, takže vidím, že další díl spravím asi taký obchodnícky. No, uvidíme. Kde mám koníka? Koník. Čau vlci. Tak jo, pár si vás tu zabijeme. No. On mě kusel. To je peťár. No já jsem to normálně zmeškal. Křížek a seš mrtvý, kámo. No pojď ještě ty vlčku. Jo, seš mrtvý, haha. Tak, všetky jsem vás tu pěkně pozabíjal. A teď se vás zežeru, jáma. Jak povídal náš onur. Jáma. Ne, ještě je to bez jámy. Tak ještě jednu jámu. Jáma. Hezky mi. Tak, nasedníme na koně. A jedeme. Je. No tak. Ne, ty breze jsou fakt. Pro těch koňů. Jak trest, tuším. No. Čau hraničáři, jak se vede? Fajn, že dobré. Jich to furt tak baví na tém jistakém místě sedět. Nekonečně dlouho. Čau losy. Čiu nevím, čím je můžu napadnout, keď jsou na koňovi. Hop, hop. No a tady to zesvištíme. Epický jump? Ne. Koník si to nechce. Koník se nám tu zřejmě zasekel, chuďák. Ještě o nějaký pomykově. Tak konec si skočíš, vážně. Suck my dick, kůň. O, tady by mohlo být někde. Lead to fail. Fate. Ty vole, tím sněhem, no. To je otras. A zase je to pěkné a... Kdyby to tak chtěl bylo zamrznuté, iba. Je to také to sunko, že tam něco je. Ježiš, to je ještě 800 metrů. Však to dovtedy aj umrem. A tady je pěkná cestička, cesta.
Ale asi do vody vede. Možno ne. Zvědavý, co to bude za misiu aspoň. Pojď mám zase pištol. Já chci mojho kona. Já chci svojho kona. Nasední a jedem. Je. Tu je srnek. Tu je srnek, ty kráso. No. Zima jak svině. Myslím, že by... Jak na, zarobíme další prachy. Ale no, koňu, to jsem mohl jen to zesvištět. Tak já musím celé obít. Tak já to vemu. Aha, co těžší je. Nějaký strom, na který můžem vylézt. Friško, teraz, hned. Tady to vypadá na nějakou cestu, která zrovna končí. Je, pardon, paní Rámové. Jak jsem se zakuckal. Ty kráso. Když mě zase ty zaskášlát. Můj krček jak si nespolupracuje v poslední době. Hezky já. Bez toho aniž bychom plavali. Dobré mi. A už je o 400 metrů. To vypadá velmi nádejně. Tady nějaký typek hrabe sněh. Hrablama. Však prečo ne? Co to bylo? To bylo mýval. Tak, dobré. Akorát včera jsme streamovali s Chrisem a C3. Jsme se bavili o těchto skalách, že to je strašně neprehledné. No, ono na ten první krát je, protože člověk není zvyknutý na co může vylézt a ne. Já to v poslední době už se mi to celkem dostává do oka, na co můžem. A na co nemůžeme vylézt. Ty jsou zase nějaké kruté zvuky. Normálně fighty, viděli jste to? Ještě tak to na něho vyběhnul. Oh, a já jsem ho chtěl zabít jak první. No. Ty. Kolečko. Kolečko. Trojolík a seš. Mrtvej. OK. Dobré mi. Dobili jsme co? Losa. Ještě že ne, soba. I nás potom neměl na čin co Santa Claus jezdit. Yeah. Tak jo, vejdeme to, aby se nepovídalo. Tady je cesta. Jestli to je nějaká, to bude podle mě hranice do New Yorku. 100% to bude hranice do New Yorku toto. No to je mi beťářstvo. Oooo, jaké kanóny. Ten už je nechal, ten už je pripity. Ten už ho tam jemně měl. Čo te chlapi, no, ten se už opíral o scénku. Ten už ho měl zřejmě hodně prebratého. No tady jsou všetci jaký signále ty. Oh, George Washington. Už poznávám z té dálky, jak mu to hezky leje. Chybějící zásoby. OK, že by nám chýbaly zásoby? Commander. Velitel Lee? Connor. Any word on Lee? Not yet. My apologies. I've been distracted. Supply caravans meant for the camp have gone missing. I suspect treachery. A traitor named Benjamin Church
recently released from prison, has vanished as well. The two of them. Benjamin Church, Dayton Lee. What was his crime? He was caught sending letters to the loyalists, detailing our troop strength. He claimed it was a scare tactic, that we might avoid war. A poor lie. I will find Church for you. Why? What reason have you to help? Does it matter? As you wish. We've received reports of trouble along the southern road. Might be he's responsible. I suggest you begin your search there. Okay, no, takže... Véčko máme v pohodě, vypadá to. Vraťte se do kostela. Tak jo. Máme se vrátit do kostela, tak jdeme do kostela. Si takto vyběhnu po dělu. Uj! Sakra! Hop! To nejde, to je moc hluboký sněh. Ale jen tam už vidím záchranu. To by připomnělo, jaké by jednu misi přepásně z nějakého staršího Call of Duty. Ještě snad z dvojky. Ne, na druhou. Otoč se. Tak. Dobré mi. Tak. Hezky po stromoch. To zkusíme zebrat. Podle mě to bude rychlejší a i efektivnější. A mi se to strašně lůbí. Au. Tak to bylo nečekané. Oh. Dobré mi. Konore, jedeš. Máš také štěstí, hej, pode mnou by už všechny ty haluze práskaly ve velkém. Hop. Hop. Tak to je dobré. Uhu. A esteticky jsme se dostali k našemu cílu. Pustě mi. O. Viděli jste tady ten kotrmelec, jaký byl? Co bude tady v kosteli? No. Čau, táti. Father. Connor. Any last words? Wait. Oh. Make sure he'd stolen enough for your British brothers. Benjamin Church is no brother of mine. No more than the Redcoats or their idiot king. Oh, I expected naivete, but this. The Templars do not fight for the crown. We seek the same as you, boy. Freedom, justice, independence. What? Hmm? But what? Johnson, Hickey. They sought to steal land, to sack towns, to murder George Washington. Johnson sought to own the land, that we might keep it safe. Pitcairn aimed to encourage diplomacy, which you cocked up thoroughly enough to start a goddamn war. And Hickey? George Washington is a wretched leader. He's lost nearly every battle in which he's taken part. The man's racked with uncertainty and insecurity. Only look at Valley Forge to know my words are true. We're all better off without him. Look, much as I'd love to spar with you, Benjamin Church's mouth is as big as his ego. You clearly want the supplies he's stolen. I want him punished. Our interests are aligned. Hezky. What do you propose? A truce. Perhaps some time together might do us good.
You are my son, after all, and might still be saved from your ignorance. I can kill you now, if you prefer. Excellent. Shall we be off? Do you even know where Benjamin Church has gone? I'm afraid not. I'd hoped to ambush him when he or one of his men returned here. It seems I'm too late. They've come and cleared the place out. I may be able to track him. Ty kráso, co ti je? Proč hrajeme? There were rations inside the crates. Medical supplies and clothing as well. Hej, já ho chci zabít. Ček, jako je, dobré, je to můj. Jako dobré, je to můj. Je. A to si říkáš, proč nemám meč? Dobré. Hop, a jedem. No, na to jsi táto jako templár, tak nic moc, no. A že vedeš, tak jako se ti moc dobře nedarí, kámo. Snow has obscured the tracks, but enough remains that we can still follow. Jo, těžký stoper. Ahoj. Just when I look, going to freeze to death if I don't get this fixed. Are you Ben Church's man? Well played. Zažijte vosku v daném času. To nestíhám. Kurňa. Nevadí. Nechtěl jsem tam, zase kdybych neuhnul, tak či tak bych tam s nima bojoval a... Jo, dobrý. It was not wise to run. What you want? Where is Benjamin Church? I don't know. He's hiding for a camp just north of here, is where we normally unload the cargo. Maybe you'll find him there. Enough of that. Oh. You did not have to kill him. Let's not waste time with all this pointless banter. Go catch up where the church has been. Infiltrate that camp of theirs and see what you can discover. And what about you? Never you mind. Just do as I ask. Jako tato, ty mi tady nerozkazuj, jasné? Hej, fotríku jeden. Co s tím jako robíš? Zastřelil jsem ho a ještě jako, ne? Ježišky Maria. OK, páni a náboje, my to tady ukončíme, takže ak se vám toto video jako líbilo, tak ho ohodnete podle sebe, čiže like, odběr, koment, budu rád za každou vašu rebeliu. Čauky, mňauky, rebelanti.